Děti budou soutěžit, takže si pamatujte, co teďka budu říkat, a pak se vás na to zeptám, ano? Tato tramvaj lidově se přezdívá Plicháč, ano? Takže děti si to budou pamatovat. Já byla byla v roce 1954 a v pozdějších letech pak byla upravena tady na to, na tuto kavárnu. Můžu vám nabídnout nějaké občerstvení, jestli budete chtít, kvůli limonády, ovocné a pro veškeré, budu nám nechat bavoráka. Tak, teď budeme soutěžit.